poháry a nezvládli jsme to a nevím, kolikátí teďka jsme, ale prostě bohužel a nebylo to o tímhle zápase nebo z Plzní, ale bylo to, co jsme hráli v Dubnu, kde jsme prostě měli šňůru proher a já nevím, myslím, že Liberec dneska vyhrál a jestli dneska vyhrál, tak si to opravdu zasloužil ty poháry. A říkám, že vám už o nic nejde, ale moc to nebylo vidět, že na tom hřišti. Tak jako nejde, tak pořád o tři body, pořád chceme skončit co nejlíp, jako chceme to dohrát se zjistí a jdeme na to prostě na 100%, jako jsme šli vždycky, ale prostě nikdy se nám to prostě nepovedlo, tak poslední zápasy vždy. Nicméně prohrávali jste? Prohrávali jsme 1-0, no ale pořád jako byli jsme lepší, myslím, celý zápas, dokud jako až jsme dali na 2-1, tak jsme se trošku zatáhli, ale to je normální, ale soupeře jsme do žádné šance nepustili, měli tam jen nějaký střely z dálky, jediné šance, které si oni vytvořili, vlastně bylo po dlouhých jejich nákupech a odražených míčích, takže jako myslím, že jsme vyhráli zasloužili. Vám se daří střílet důležitý gól dneska, jak padl ten váš gól dneska? Můj gól padl, vlastně Ondra Vaněk tam vyhrál na prostředku souboj, posunul to na Michala Hubníka, ten vystřelil a ke mně se to odrazilo a jsem viděl, že golman jak Hubník vystřelil, že padá už na jeho střelu doleva, takže jsem se snažil trefit po zemi na zadní tyč, jenom se mi povedlo a gol znamená Hubník, takže jednoduchý. Dneska jste hráli kombinačně velmi dobře, bylo to i tím, že vlastně už na vás teď nebyla žádná tíha? Tak musím říct, že se jako hraje se to jako jednodušeji, když vlastně už úplně pomoc nám nejde, ale jako pořád je to ligový zápas a nám se to už dneska povedlo. Hráli jsme po zemi a to, tak jsme to chtěli. Ale byl to jeden z posledních nejlepších výkonů jakoby na domácí půdě. Jo, tak určitě z naší strany určitě. A jaký to vlastně hrát koncem vlastně jara v takovýmhle strašným počasí? Tak jako počasí jako na fotbalu se běhá o hodně líp, že jo? Když je takhle zima, takže se běhá, tak se nezadechávate a to mám radši, než když do vás praší 30 stupňů. Takže běhá zima, nevadí. A to jako je to zima, mohlo by být, nemuselo by pršet, ale jako počasí na fotbal je to dobrý. Jako. To jste říkal tomu vlastně publiku, který ho teda nepřišlo moc, ale zase ty lidi museli tady mrznout, že jo. Jo, určitě jako jim, jako, tady kdo přijde, tak jako fandě, jako pozbuzují a to je jako důležitý, jako nekolik, jako nechodí jich moc, ale aspoň to, co přijde, tak to fandí. To určitě, jsem se na tady tenhle zápas a jsem strašně rád, že jsme konečně vyhráli a myslím si, že jsme předvedli dobrý fotbal kombinační a byla jenom otázka času, kdy jsme prohrávali, tak tady tenhle tým má na to, že dokázal tady ten výsledek řešit a bylo tam spousta šancí, takže myslím si, že dneska zasloužíme. Divák musel být spokojený, protože těch šancí opravdu na naší straně, ale i na tomhle straně to by bylo hodně, ale hlavně z naší strany tam bylo šancí. My jsme mohli dát 3-4 góly navíc. Tak určitě je to tak. Říkám, byl to krásný zápas pro diváky a říkám jenom škoda, že jsme nedali víc těch gólů, ale ty šance měli soupeř a jak říkám, byl to krásný zápas, spousta šancí a my jsme rádi, že jsme vyhráli.